O mé partnerce dlouholeté, kterou jsem miloval, stále miluju, si řekl, že je kurva. Řekl jsem, já bych se chtěl mít jako Petr Kareš. Spoustu peněz, samý kurvy. To, že se toho chytla tvoje přítelkyně. To už je vaše věc. V danou chvíli si říkal, že mě zbiješ. Ty jsi urazil moji rodinu, já jsem na to reagoval. Já jsem urazil tvoji rodinu. Hele, jestli chceš, kašlem na celý zápas. Pojď, ti to vyříkat teď hned. Pojď. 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 Já se s tebou budu prát 17.3. Kde o tvojí čest, ne?